Čusík, chtěla bych vám říct, že teďka od pátku do pondělí, což je do 13. dubna, máme s Mendou na e-shopu velikonoční slevy. A vlastně stahuje se to na všechny věci, které tam dosud máme, což jsou trička, mikiny, vaky a i náramky. A teď už si užijte videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dobrodružňáku s Mendou. Čus! Je. Yeah. Hej. Pardon. Za chvilku se mi rozbije kvůli tobě. Tam. Helma, minulým dílu jsme vlastně pokročili a jo. Máme už spoustu věcí tady. Ano. A nějaký dvě tekutiny, vlastně helium. A vlastně čekali jsme na tyhle ty tři sráče, když to tak řeknu. A máme je. A, a ještě jsme dělali vlastně tenhle ten stroj, nebo dělal ho Venda, já ne. Jo, nějaký super cooler, evidentně když do toho dáte maky, tak bude zmražená. Cože? A proč budeme dělat LED? Hele, vůbec nevím, to je jak kdybychom chtěli si udělat tu, jak se tomu říká, no, ledovou tříšť. Jo, jasný. Hele, možná Frozen Combo tady budu mít. No ono stačí, když to dáme super cooler a do toho super cooleru dáme vodu, Maki, víš? Jo, já vím, ale i tak si kouknu, jestli tady, jestli si pamatuje na začátku, tak jak jsme dělali ty včely, tak jsem... Jo, hele, mám tady 5. A kdo to bude mít rychlejc? Jo, ty asi. Jenom mě zajímalo, jestli mám. Dobře. A mám. Dobře, tak to je hlavní, taky jsem si teďka... Zas ta podělaná... Maki, já ji zabiju. Podělaná slepice. Mě zase na tady utočila? Jo. Asi si, no tak tě nemá ráda. No nemá, jak ty. Já jsem si tamhle, to nevidíte, ta prostě za tímhle tím stromem v té džungli, nebo na začátku džungle, tak jsem si udělala další včelky nový, vlastně z té, no prostě tady v tomhle tom biomu, co jsou, tak jsem si je tam vytvořila a zajímalo mě, co dělají, tak dělají tyhle ty zelený koule. Zelený koule? Jo, něco... Dobře. Podobný mu jako slime ball nebo z takovýho, řekněme. Dobře. Jinak crashed ice už máme hotový. Super. Takže teďko máme vytvořit nějaký cryotheum dust. Jo. To sakra co je. Nevím, kouknu se do lektvaru, jestli jsme už nějaký nedostali třeba z těch pytlů. Já koukám, co to... Cože to chceme vytvořit? Kde to máme sebrat? Počkej, že z toho, ne? Máme jeden. What? Máme jeden, ten jsme dostali, no. Jeden máme. Jmenuje se fakt Cryotheum jo, Dust. Tady. Z čeho jsme ho dostali? No, z těch pytlů. Z těch pytlíků. No, my jich potřebujeme 8. Jo, a máš i to z toho Frozen Combo. Kombo. Frozen kombo. Z toho medu, od těch frozen taky můžeš dostat. Jo. A jinak se dělají blissrod? Já vůbec nevím, ten bliss powder potřebujeme. A to sebereme jako kde? Ten bliss powder máme nebo nemáme? Myslím, že spíš ne. Ten v životě jsem to neviděla. Ještě něco chceš vědět? Ne, to je dobrý. Dobře, já zkusím ty zmrzlý nebo ty ledový, ty medy, tak je zkusím dát do tohohle toho. Ale můžeš mi říct, proč mi najednou tenhle ten malej prděla nechce to pracovat? Jaký prděla? Centrifuga. Nevím. No to já taky nevím. Ukaž, já jí zabiju. Já jí zabiju, a mě zabijí maky. Ne. Kde máš prdělu? Tady. No je u toho napsáno, že can't work. Fakt? Ale vůbec jako nevím proč. Ještě leta taky ne. A maky někdo napsal? To byl můj mobil. Hele, já hlavně nevím, kde máme sebrat ten blissrod, jo, takže my se stejně nemůžeme posunout dál, protože nemáme ten podělaný blissrod. Používáme což tohle? Ne. Je strašně na prd teda. Hele, furt, i když dám sem, a když tam dám tohle, budeš pracovat, tak uvidíme, doufám, že se mi to tam nezasekne. Třeba budu mít šanci a třeba to získám z tohohle. Z čeho? No,
z těch zmrzlých medů. Z těch plástev. Jo, no, no jasně. Ne, no. Tak s ním mám snowball. Tak ne, no. Já fakt nevím. Tam jako ještě jediná možnost, že 5% šance, že můžeš získat ten Blizz Powder z permafrostu, což je zmrzlej cobblestone. Ale 5% šance, halo? A dostaneš z toho jenom jeden. Právě jsme se sekli a celkem hodně. To bude bídné. Já si myslím, že asi budeme muset to si někde vygooglit, kde se berem ten blizzard, ten bílej, modrej. Asi jo. Asi jo, lidi, dejte nám chvilku a zkusíme to vymyslet. OK, lidi, našli jsme teda ten ledový biom. Celkem vám to trvalo, takže jsme sem spíš letěli. A proč jsme vlastně Maki hledali, vlastně jsme to jo. neřekli, viď? Vlastně hledali jsme kvůli tomu tomu bílýmu tomu, kvůli no, tomu prášku, protože potřebujeme tyhle ty blaze rody a vlastně ten týpek, co je dává, tak vlastně se spawnuje jenom v tomhletom ledovým, je to klasický blaze, akorát je sněžnej. A během toho, co jsme našli vlastně tuhletu vesnici, takže jsem ji trošku vybrakovala, tak jsme našli i tohle. Jo, je to hvězdná brána, lidi. A vypadá kruto přísně. Co se děje? A úplně jako realisticky, kde seš? Tady. Jo. Já jenom, že tamhle vzadu jsou ty blazové. Jo, hned tam půjdu, jenom si sem dám portál. Já, jo, dobře, dej si tam portál. Já bych ještě dneska určitě zkusil ten portál zapnout, jestli to třeba, když tam zadáme nějakou adresu. Dobře, zkusíme to. Jestli nás to někam hodí. A já už teďko tady s nima bojuju. Dobře, já už tam běžím. A oni mě furt zpomalujou. Já už tam běžím. Vyskočil mi z něho jeden ten... Jo, a jinak mají tady i svoji vlastní tu bránu. Je, to vypadá roztomilé. Zabal. Dobrý, mám ho. Vypadlo ti z toho něco? No, snowball. Zase duch. Pozor. Snowball mi vypadl. Pozor, jde pod... Jo, možná... vklidím. Jo, tamhle další, hele, koukej. Jo, aha, oni totiž... Oni toto hážou po tobě ty prášky, co vlastně my chceme. Mám jeden? Já mám jeden taky. Teda trochu to vypadá spíš pero od paviána, jsem chtěla říct. Paviána. Myslela jsem toho... Ale kozičky? Kozičky. Jsou spíš jako berani. Jo. Jo, slepice, ale tebe mám. A kde ještě byly další, ale... Od toho, ježišmarja, sakra, jak se to jmenuje, páv? Od páva. Je to taky hezký. Jo, no. Odpává to tak trochu vypadá, veška, tak já si to hele, dám hezky. Vypadá to, že jsou všichni zatím teda. Kolik mých přesně potřebujem? Jo, koukám, že z jednoho získáme ten Blizz Powder dvakrát, ok. Jo, a jo. A my ten Blizz Powder potřebujeme šestkrát. Jo. Takže... Potřebujeme ještě aspoň dva. A ti kolik jich máš? Jeden. Já myslím, že si to vypadá taky ještě jeden. Ne, já mám jenom jeden. Já mám taky jeden. No, tak máme dva, ještě potřebujeme jedno. Počkej, nejde se máme do questu třeba? Ne, nezískáme to z toho questu, sakra. No, takže jo, budeme potřebovat bohužel ještě... Jeden. Jednoho nebo dva, no, ale nevím jako kam teďko... Co teď, no? Taky nevím, no. Budeme muset asi ještě chvilku teďko tady asi hledat lidi, takže ještě k nám dejte chvilku a potom zkusíme ještě zapnout tu bránu. Jo, jo, určitě. Mám tam ten portál. Dobře. Jo, králíčák. Maky, dík, tady jsou taky. A, tam jsem ještě nedošla, ne? Já jsem lidi, vylezla jsem, vám to hned ukážu. Vlastně tamhle tím směrem máme tu vesnici a tady se mi zalíbila taková skála, která vlastně je pokrytá ledem. Do prčic. A tak jsem sem šla. Hele, nespadlo mi dost toho. Ještě. Jo. Mám jeden. No ale i tak je zabí. Vlastně zpomaluje. Jo, mám dva. Super. Ještě jeden. No tak. Tak, už nic. Z tohohle asi taky mám dva. Já mám dva taky. Tak to je super, to stačí. Jo. To úplně krásně stačí. Tak jdeme teda na tu... Jo, já se portnu na ten. Jo.
na tu bránu, jsem trošku zapadla. Já se portnu na tebe, já si tady taky dám teda portál, jo? Jo. A nastavím si to tady, takže new a dáme tady hvězdná brána. Já jsem dala SG brána. SG brána. Tak já nevím, jak to funguje. Mám na to kliknout. Já nevím, no, zkus na to kliknout. Oh, ty fakt vybíráš ty písmena. A jo. Počkej tak. Slyšíš to? Ne. To slyšíš a... asi jenom ty. Tak ne, tak to nefunguje. Nebo fungovalo by to, kdyby jsme věděli jako nějakou, přímo nějakou destinaci, jo? Jo, tak. Nebojte, já už ji teďko hledám. Já bych se pak chtěla kouknout tamhle, myslím, že tam jsou i častky dole. Ale jsou strašně hustý ty stromy. Vendo, nemůžu jeden ukrást pak? Vem ho. Jo, tak já ho pak ukradnu. Jo, a tamhle si říkám sakra, co to je za kouli, a to je ten meteorit. Jo, tohle ta kráva je hezká. No, nicméně, já teda hledám ty kódy. Ano, a? Bohužel teda zatím se mi to nedaří. Prasátko. A nevím, jestli to je ten stejný mod, možná asi jo. Já se jdu podívat lidi, tady jsem našla velkýho psa. Nebo toho, jako vlkodlaka. Bude asi tamhle ten týpek. Nevím, už tady není Vendo. Ne? Ne, ale podle mě se to přeměnilo v toho týpka. Já jdu na něj kliknout. To by bylo hustý, kdyby se fakt předělal. Jo, myslím si, že to bude on. Ale taky dá jako se s ním obchodovat. Ale asi to bude on. Je to možný. Ale i tak je tady... Jo, to tam, jo, můžu to tam dát, dobrý. Tak co? No tady koukám, jak můžeš jakoby nějak dát dohromady nějak tu hvězdnou bránu. No. Ale... Tady třeba nějaký jako, tam jako například, jo, tam jsou třeba příklady. Tak já tam schválně nějaký zkusím dát, jo. Dáme, napíšeme tam. Q A S Q G 6 B 3 2 1. Ne, nic. Ale dělá to fakt hustý zvuk. Právě, jako zajímavý. Unable to find Stargate to address. Jasně, adresa je furt není dobrá. Což je dost na prd. Já tím pádem jako nevím, kde ty adresy prostě někde získat. Jestli třeba lidi víte, kde získat ty adresy na tu hvězdnou bránu. Tak by to bylo hustý. Právě, když tak zkuste nám napsat nějaký takovýhle prostě ty adresy. Ono je možný, že třeba jakoby ta hvězdná brána bude fungovat v tom, že si jakoby uděláme jakoby u nás doma taky hvězdnou. Když jsme to ukradli. Chceš ji ukrást? Jako reálně mohli bychom, co si budem, jo? A co, když ji pak nepostavíme? No já si myslím, že bychom ji měli postavit v tom stylu, jakože ona se staví jako... Vidíš, to jsou bloky. No, vidím právě. No, že jako on by to problém neměl být, podle mě. Chceš ji ukrát? Jako chtěla bych, ale zase se bojím, že se to jako pokazí, že nám to pak nepůjde jako sestavit, nebo tak. Když taky sestavíme podle nějakého návodu. Jo. Teda já v to aspoň doufám. I když počkej, teďko koukám, tady, i když nevím, jako jestli to teda jako je ono, ten samý mod zase, jo, no. Zase budem. Jinak, ale koukám, že tam není nikdo nějaký kód tam zadal, takže já zkusím tyhle ty tam nějak zadat. No. Schválně. Tohleto. Pak je tam kód. Musím ho rychle najít. On to jako teda ty kliky, háky mezi tím teda jako to se v tom jako má člověk jako fakt jako asi se nevyzná. No. J-bookmark. Jsem hodila po praseti v kouli sněhovou. Dobře. Ne, fakt jako asi momentáčko nenajdu nic moc. Dobře. Ne, tak mám tady portál, ale nebudem to krást, to by byla zase škoda, že jo, co když bychom to jakoby pokákli, takže... Pokak. Co to byla za slovo? Tak nebudu to sprostá, ne? Dobře. A vrátíme se teda domů a uděláme ten quest, pokud to půjde. Jo. Tak jo. Ne, Blood Moon. Domů. Rychle. Počkej. Home. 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 Já už jsem doma.
Ome, já taky. Ale vím, že my už jsme to se naučili s Maki ten Blood Moon vohcávat v tom, že prostě hodíte, že máte prostě jiný čas a čus prostě jako čus, teď už je červená. A já tam rychle hodím, že 24 tisíc a už to se není. A že čus. A už Blood Moon není. Nám ho pokazil, dobře. Jakže pokazil, co? Ne, prostě fakt jako s tím Blood Moonem je to prostě jo, sraní. Ale tak, jak to máš? Jak to potřebujeme? Ty blazerody teda předěláme na ten... Stačí do craftingu dát? Mám to, mám jich 8 teda. Jasně. Těch plamínků. Pak teda to ice, ten mám jeden. Já mám ten crushed ice, mám ještě jeden tady a tady. A chemical compo... Máme tohle? Já máš další crushed ice. Hej, tohle nemáme, to musím udělat. Chemical compound ti udělám. Dobře, ale ten jsme dělali už párkrát. Jako taky si říkám, kde bychom ho mohli mít? No tady nahoře, jedině, já si myslím, že jsme ho hned vždycky použili, jak jsme to vytvořili, víš? A nemohli jsme ho třeba z něčeho získat? Hele ne. Jakože jsme ho vycraftili a hned použili, chápeme se? To je jaký naprd. Tak to Venda ještě udělá, takže počkáme. Prosím, dva tady chemické compoundy. Děkuji. A co ještě potřebujeme dál? Energetic blend. Jo. To máme taky? To vůbec nevím. Jsi teďka z toho dělal ten chemikál? No, nevím. Jestli to už nějaký zbyl, tak to chci spíš říct. Jo, tak. Jo, mám tady. Dobře. Tak to hoď na mě. Prosím. Super. Tada! Paráda. Takže to bychom měli a rovnou teda můžeme ještě tohoto přetvořit do tekuté formy. A jak to uděláme? Máme magma crucible a stačí teda do toho magma crucible. A co je magma crucible? No, stroj Maki. No a jaký? Bílej. Já ti ho najdu. Magma crucible. Tady. Do prčic. Jo, a nic v něm není. Takže to tam stačí hodit. Ono to tam je! Přetvoří se to, stačí ten jeden si nechat, jo. Dobře. Tak z těch 8 se teda udělá tisícovka a, no, a druhá tisícovka, takže se udělá dají 2000. Ty stačí, když dáme právě do těch lahviček. A lahvičky máš? No, lahvičky jsme měli tady. Já jich mám 29, takže jich mám. Mám 29 lahviček prázdných, takže to uděláme. Koukám, že tady ještě máme nějaký quest na Cryotherum Cooler zase. Aha. To je zase z tohohle Cryotherum Dustu, takže tohle se budeme muset získávat, boha. Ježiši. No, asi tak. To bude ještě jako na deal. Takže ten teďka quest dělat nebudem. A pak je tam nějaký Hot Tungen Steel. Jo, to je něco oranžovýho. Jo. Tak, tak se jdem kouknout, jestli už to náhodou nemáme. Dobře, bych se na to kouknout, děláme si tím tady teda dodělám tohleto. Už mám teda jednu lahvičku. Au. Co je? Ne, něco mě tady odhodilo. To byla určitě ta tvoje, ta, víš co myslím, slepice. No to určitě, jo možný to já. Počkej, co jsem to chtěla, jo, ten nějaký divný ježišmara, my toho tady máme. No ale kdyby to byla ona, tak má by tě spíš zpomalila, než že bys něco. Jo, to je fakt. No, já si myslím, že to asi mít nebudem. Nevadí. Hele, mám 2000, takže teďko, já si myslím, že to musí vycraftit, jo. Hot Tungen Steel Ingot. Dva potřebujem. Stačí, když vezmeme Tungen, steel. Tungsten a Steel. A Steel máš? Teďka se dostal z questu. Steel tam určitě bude. Ale dostal se z questu. Z jakýho? Z toho posledního? Čekaj, já jsem se nekoukal ještě. Ježišmarja. Ukaž. A jo, steel. Tak jo, tak to tam dáš? Já mám ten tungsten. No ten mi by bylo dobrý, kdybys mi ho hodil. Já to můžu udělat. Ne? Jo, běž. Je to jednodušší, ne? Já ti dám, že bože, já to slyšel. To je divný, ne do mě slyšíš, ty máš zase vydaný sluchátka. Jo. To je nefér. No, a bude to dlouho trvat. Ježiši Mario. Co to je? Dneska a minulým díle a dnešním díle všechno hrozně dlouho trvá.
Jo, úplně naprto, pak nemůžete ani hrát. Maky, už to je hotový. Jo, jo. Paráda. No máme další ještě quest, že jakože Tungen Steel, nebo co to je. Vidíš to? A jo. Víš, co to zase je? Já už chci dělat tamto! A tady to vidíte, lidi, jak Maki je pak naštvaná, když to nejde. Jo. Jinak dělá se to z toho Molten Kyrotea... Koukám na to a z tohohle toho ingotu. Jo. Takže Molten... Fluid in něco. A zase Maki mobil. Maki mobil. Jdu vypnout zvonění. A, dobře. A to Maki to Kyoteum, no to si asi bude muset někde získat. My ho nemáme. No, nechci nic říkat, ale to je to, jak jsme teďko tady celou dobu jako scháněli, víš? To už jsme využili. Já ještě jeden mám. Fakt? Jo. Tak ho předěláš? A já ho mám předělený, já ho mám v té lahvi. Takhle. Ha! Jenom jeden? Jo. My potřebujeme právě dva. Ne. Ale já ještě koukám. Ono je možný, když právě jakoby spíš jakože zničíš nějaký solární panel určitý. A já právě koukám, jestli ho máme nebo ne. Nejlepší, co tady vidím, tak je šestkovej. A kdybychom možná měli našli i sedmičkovej. Což teda já teda nikde najít teďkom teda nedokážu. No to je pen na prd, my ho nemáme fakt, že jo. Tak kdybychom zničili sedmičkovej, tak bychom... Stačí, když prostě no, bychom ho zničili a měli bychom to, víš? Mhm. Jenže, jo... No, ten sedmičkovej, jo. Ne, to osmičkovej dokonce. Sakra. No, tak to bychom určitě jako neudělali. Takže problém. Ne. Dej ho sem. Kde seš? Pojď sem ke mně, tady za modrým sloupem. Tohoto? Hot? Jo, ne. Jo, hoď mi to. Hej, to máš, vem si to všechno. Tisícovka, jo. Kolik toho teda potřebuješ? Já mi potřebujem dva, udělám ti jeden. Aspoň něco, ne? No. Lidi, počkej, já mám ještě taky ten Kyoteum Dust jeden. Ten Dust mám, ten mám ještě taky dva. Dva? Dva. Počkej, není z nějakého questu ještě? Ne, já mám všechny vybraný. No, já ne. Aha. Já mám tři. No teďka jsem ti dva poslala. Takže mám máme jeden. Takže v tom případě, já jich mám pět a když to dáme do toho Magma Cruciblu, tak jich budeme mít na ten, na tamto přesně. Jo. Jo, jenom potřebujeme lahvičku. Mám. Tak, pak použiješ. Jo. Tada, jsme dobrý. Pardon, musela jsem to oslavit. V pohodě. Asi taky myslím. Ještě si otevřu tohleto. Okej, okay, zase. Víš, co mě třeba nejvíc nebaví? Co? Dělat z těch lahviček, jak máš ty malinký lahvičky, to jako tu fyziku nebo chemii spíše. No. Tak to mě nebaví. No, jako reálně to se ti nedivím. Už to můžeš vzít. Beru. Tak? Jako nedivím se ti, no. To kdybys mě neměl, tak nemáš tohle. Markéta je chytrá. Tak. Počkej, ještě musím počkat, jestli to udělá co. Mhm. Maki tam zase něco chlastal. Jo. Pardon, mám vyslo v puse, musím se napít. Fuj. Ty mě aspoň ochráníš. No, bohužel, nic jiného mi nezbývá. Hej. Jsi potvora. Už to máme? Až teď. Vezmeš to? Aha, já myslím, že to, mně se to seklo, takže si to vem. Ježišmarja. Dneska dobrý. Mám nějakou sekací náladu, lidi. Koukám. Hele, máme to hotový,
konečně potom můžeme udělat lepší ještě solární panel. Ultimate Circuit, ten si uděláme příště až někdy, nebo možná ho uděláme do týdne. Ale myslím, že tyhle ty věci tam máme. Jo? Jo. Je to možný? Nechci kecet, ale myslím si, že jo. Nicméně potom tam budeme mít nějaký interiér, komponenty a to už vypadá, že už fakt jako pomalu jistě stavíme loď. A k čemu jsme dělali tohle? Ty exteriéry? Tohle, jo. No tak ty jsou právě jako na exteriér ty lodi, víš? Dobře. O, dobrá, no. Tak okej, okay, lidi, tady to ukončíme. Ano. Připravíme si věci na další díl a snad se tam nezasekneme jako v těchto těch posledních dvou dílech, protože to strašně dlouho trvalo. Ano. Bohužel. Dám si hambáč. Dobře. Ne, cheese, to je cheeseburger. Jo, dobře, tak si cheese a my to hezky kančíme, takže se mějte krásně a čus. Čus.